Tak já mám ještě jednu věc, prosím vás, my jsme se tady minule taky bavili o těch kamerách, které máme dvě v těch Hošťálkovicích. My jsme se v průběhu února byli podívat na to stanoviště městské policie v Přívoze. Byl jsem tam já, starosta a paní tajemnice a dívali jsme se zpětně na nějaké záznamy, dívali jsme se i online, jak to vypadá a mohu vám říct, že ta kvalita hlavně večer je k ničemu. Tam kromě sněžení, pořádného sněžení není nic vidět. Takže večer nám to příliš moc neplní. Navíc ještě ty kamery by pravděpodobně asi potřebovali trošku jinak umístit, protože když ona se tak krásně vytočí tam na tom hřišti, tak je tam akorát vidět ryna. A za tu rynu už nic není vidět. Takže já bych doporučil, že by, ano, souhlasím, ty kamery dobře, nech tady dál jsou, ale že bychom využili toho svého práva, které v té smlouvě je napsáno, že případně snížené kvality, že bychom měli požádat o zlepšení toho stavu. Takže by starosta vyvinul takové maximální úsilí, aby to takzvaně vyreklamoval a oni zkusili se na to podívat, zda by se s těmi kamerami nedalo něco udělat a na dalším zastupitelstvu v červnu by nás teda informoval, v jakém stavu to je. Jo? Čiže přes den jakž tak, ale večer říkám, můžete se tam jít klidně podívat, není tam nic vidět, jenom tam to šumí a navíc samozřejmě on se nedívá na nás online, ale on si náhodou vybere z těch kamer a tam se zrovna dané chvíli dívá. Takže když jsme se říkám, dívali, stala se tam nehoda, dozadu nedalo se zjistit auto, vůbec nic, co se stalo, takže to bylo. Takže podle našeho názoru, jak jsme se tam dívali, tak ani přes den to není ničem. Ani přes den je to takové, prostě není to šťastně umístěné. Náhodou měli nás jako v merku, jo? Tak. Nebylo ani vidět takové siluety, nebylo vidět jaké auto, někdo na kole a večer vůbec nic, Tma a když projelo někde auto na Třebovice, tak nějaké světlo. Jo, takové sněžení. Čemu takové kamery? Jako já to nemyslím jako špatně, jo? Pokud by mě to mělo lepší kvalitu, tak to je jako krásná věc, dobrá věc, jo? Ale s tím, co jsme viděli, teda na mě to zapůsobilo hrozně. Za 4800 měsíčně to je zbytečné. Takže já doporučuji uložit úkol starostovi, aby prostě danou věc reklamoval a požádal o přehodnocení toho stavu a případně zlepšení a informoval nás v červnu. A mám to napsat do zápisu? Do zápisu. No, tam jsou jako problémy, ty problémy by se dali rozdělit. Jo. Za prvé tam je problém, že ta rozhledna, tam není osvětlení. Jo. Tam večer prostě není vidět ani ta rozhledna. Takže já už jsem to projednával ty čaty. Zorné úhly toho, jo, kde to všude snímá a jak to snímá. Jo. No. Já už jsem to projednával s děvčaty, že my se pokusíme tam jako z té strany, jako od toho statku, tam, aby tam jako kači přidali světlo jedno. Jo. Tam je jako velký problém je, že ideálně bylo tam dát sloup se světem, ale to, že investice to oni neudělají. Jo. Čili tam je jako sloup vysoko napětí, asi 20 metrů, takže my zkusíme prostě jako projednat, aby tam dali to světlo. Jo. Čili to jeden problém je, že to není prostě dostatečně osvětlené. Tak já si myslím, že pokud tam nebude světlo, tak žádná kamera, protože to nikdo nebude investovat do takového kamerového systému, aby to mělo noční vidění, jo. Takže pak tam může být jakákoliv. To je jako jenom jeden problém. Jo. Další problém je, že tam těch kamer je umístěno asi 10. Je tam jeden strážník a těch obrazovek má víc. 10, jo? Čili on, kdyby seděl a díval se pořád na tu naši, tak dejme tomu, jo? Jenomže on jich tam má 10, jo? Které sleduje a ona je otočná, ty kamery se dají, on si může točit, jo? Ale pokud se nedívá přímo, jo? A pak si třeba veme záznam, že se tam něco stalo, tak ten záznam už to nejde. Ten záznam je prostě jenom ten základní, jeden, to bylo nastavené. Jo, že to jde přiblížit, ale nejde už to prostě ten záznam otočit, jo. No a další věc je jako problém v tom, že on jako si to sice může přiblížit, ale jak si to přiblíží, to se rozpadá, jo. Ta citlivost je strašně slabá. Kostičky takové. Tak jo, a tu na té škole, jak to točí, tak tam vidí rynu. Jo, nic víc. A může být zároveň schovaný nebo pod ním, tak vůbec tak tam je ta střecha tak dělaná, že to bych tam ani jako ne, možná ne to, ale říkám, že to
to je problém, já se přiznám, já už jsem se tam byl podívat jako před Vánocema sám. Jo, protože mi nešlo do hlavy, jak to psali, že v tom přívoze, že tam prostě s kamerou hlídaného vánočního stromu na tom náměstí, že to tam vandalové poškodili. Tak jsem říkal, to není možné. Tak jsem si říkal, musím se tam jít podívat, my tam to máme tež. No ale jak jsem to viděl, tak to bylo jasné. Jako, jo. Ale to je problém všech kamer tady v Ostravě, co jsou napojeny na pulty policií, že večer v podstatě z té kamery nelze identifikovat žádný pořádný... Ale já jsem ten den, kdy jsme tam byl poprvé, před těma Vánocema jsem se byl kontrolní den, nebo byl kontrolní den na ten přístřešek, tak jsem dopoledne, jako ještě předtím byl jsem na ten přístřešek, jako byl jsem na tom kontrolním dnu a bylo to přes den, jako bylo jako v prosinci šero, ale musím říct, že kdybych nevěděl, dal jsem si to zpětně pustit, kdybych nevěděl, že to jsem já, tak by se nepoznala. To jako mám postavu, která jako asi nemá být problém, jako, jo. Tak opravdu, kdybych nevěděl, že jsem to šel já, tak já by se, a to bylo ve dne prostě, jo, a z toho základního pohledu a šel jsem potom vlastně od školy směrem po Tantuce, po tom hřišti, jo. A fakt by se nepoznal. No v tomhle stavu je to opravdu k ničemu.